Vítejte. Udělejte si něco k pití. Pohodlně se usaďte. A vydejte se s námi na herní cestu, která může být krátká či dlouhá, plná nových her, ale i těch starších, velkých her, ale i těch malých, kultovních her, ale i těch propadákových. Právě sledujete herní kanál Kupa her. No zdar jak svině, dneska konečně aj s Tinou. Čau čau. A konečně po roce jste se dočkali té terárie, kterou pořád si o ní píšete a pořád vám ji slibujeme. A po tady pomhle roce jsme se konečně k tomu dostali a budeme pokračovat asi tam, kde jsme hnedka tenkrát u těch videí skončili, a to je dalším bosem. Ne? Jo. Jo jo. A ten další bos bude velký mozek, na který jsme se nachystali. Když se teďka podíváte, kde jsme, tak zjistíte, že nikde není náš domek, a to je proto, protože prostě bose toho druhýho, toho lepkouna, teda mozka, abyste zabili, tak musíte mít vytvořený jiný svět, než je ten, že mane, jak se to jmenovalo, Tino, pomož mi, ten původní. Ta korupce vlastně, a vy musíte mít vytvořený svět Crimson, jo. Můžete vlastně v terárii mít takhle dva světy vytvořený vyloženě. A ten mozek je právě v tom druhém světě, takže my jsme museli vytvořit úplně takhle jako od začátku jako nový svět, kde si zabijeme jenom toho bosáka a ty další samozřejmě videa, aby jsme se zase vrátili do toho světa, co znáte z předchozích videí. A my samozřejmě už jsme to tak jenom takhle rychle odčukli, kde by měl být, a takže víme, kde je. A on je takové podivné krajině. Já si tady budu muset zapnout nějaký sedlo, jak jste viděli, Tina tady má tady osedlanýho toho, jak se tomu nadává, jednorožce. Já tady mám bohužel tady tu kouli, co jsme zabili v tom prvním bosákovi. Jednorožce dostanete až později, ty na to má tady trošku nabustovaný tu postavu. Já ho mám pořád stále klasickou. A mám tam samozřejmě teda vytvořenou ještě postavu, teda co jsem kdysi dřív hrával, která je teda až moc nabušená, takže ta by toho potvora zabila hnedka, a to bychom pak asi neměli moc jako dlouhý video. Takže tady si tady doběhneme, ty už mě zdrhla, no, dívejte, už tam balí jak rychle. No mají křídla, no, to je prostě nefér, a já se tady musím hopsat jak blb. Tak, jak vidíte, tady už je takový trošku jiný svět, než jste zvyklí právě z té klasické mapy. Takový krásně červený. A tady někdy už ten mozek už bude. Každopádně ten mozek už je docela těžký, jako, takže já se budu snažit ho jako tak jakože bombit, ale jak říkám, nemám úplně tolik nabustovanou postavu na to. Ve dvou by to mělo být v pohodě, ale mě když ten druhý jako je Tina, která teda je nabušená, takže Tina tak jako se bude snažit jako, jo, nepřešli jsme to? My jsme to přešli, ne? Jo, počkat, jo, tady. Já si teda myslím, že to bude tady, ale nejsem si na 100% jistý, já budu muset teda hodně loučovat. Mám nějaký teda dřevo. A teďka nevím, jestli můžu skočit s tím. Jo, asi s ním můžu skočit, tak to je dobrý, to ještě, že ho mám teda s tím slimákem právě sedlaným. Na to tady dobře osvětluje, tak je to dobrý. Nebojíte se, já se nebojím teda, ale jo, pavouci. Ty mě nevadí, hlavně tady nejsou hadi. Tak, čeká, tady mám nějaký boomerang na ně. Ale nic moc jim to nedělá teda. Ty na se bude starat o pavouky tady. Ty na jim tady dá kapky trochu. Tak pojď. Že asi dají voní mě kapky. Srdce, to já totiž potřebuju. Ne to použijem, potřebuji. Tady jsou hlavně pavuci, počkat. Potřebujem. Tak ho tady uskáču, potvoráka jednoho. Tak, ty nám tady hlásí, že už je tady to, co potřebujeme, a to jsou srdce. Který, myslím, jestli si to dobře pamatuju, když se odbombijou tři, tak se právě ten bosák objeví. Takže my půjdeme na to, já to tady začnu odkopávat. Jde to trochu stuha to kopání. A i tím naším teda účinným krumpáčem. No jo, no. Tady žížela. Nebo spíš teda mini červ. A máš to.
Tak já doufám, že jste se teda těšili a že teda jako vidíte tu teda hry na tom YouTubeku, že teda budete moc rádi. Doufám teda, že jsme vám udělali radost a že jsme udělali hlavně radost těm, co nás sledují od začátku, protože Terrarii jsme samozřejmě začínali. Je. Yeah. Takže doufám, že máte aspoň radost, že jsme se k ní vrátili. Já vím, že jsem vám nasliboval hory doly her. Jedna z toho byla i... Já nemám palici, máš palici ty, no? Jedna z toho právě, jednak je ta... Jo, jednak je z toho ta Terrarie, ta jedna věc. Další jsou tam samozřejmě z toho seznamu přání, na ty samozřejmě taky myslím. Jo, slíbil jsem vám tam, psali jste si o armu, tak určitě bude arma. A, ty nám už jedno odbouchla, dobrý. Psali jste si o armu, psali jste si tam o Batmana, všechno mám v hlavě, Mount & Blade, už jsem taky začal rozehrávat, jako, jo, všechno bude, GTAčka akorát jediný nevím úplně, no, rozehrál jsem pětku, ale po 10 hodinách hraní v onlineu jsem zjistil, že tam nemám úplně pořád tolik peněz, kolik mám chtít, abych vám to ukázal, takže ta Terrarie teďka byla taková jasná volba, říkal jsem si, že vám udělám radost po takové dlouhé době a teď jsme hráli takový, nebo já jsem hrál hodně takový velký hry, jako ten Star Citizen, jo, takže jsme si konečně zahráli zase takovou oddychovku. Tak ty nám pak bude odbombit tady to ještě to druhý srdce. A máš to třetí aj někde teda? Prej někde napravo. Jo, zomlouvám, že ty no neslyšíte, ono je daleko, ale začali jsme tak jako narychlo, mě to zranilo. Začali jsme tak jako narychlo hrát, že to tady nemáme uspůsobený, aby jsme byli vedle sebe s jedním mikrofonem a s těma dvouma, aby to zase byla ozvěna, takže jsme to tak nějak vyřešili, že Tina nechce moc povídat vám něco, takže budu povídat já, ona, já vám to budu tlumočit, když něco bude říkat. Tak, máš odbombený to jedno? Takže už to poslední, jo. Takže tak fajn, tak teďka bysme měli jaká... No, Tina chce udělat právě ten prostor na to bojování. Ta klasika bude jako vždycky u těch bosáků, uděláme si tady nějaký tady prkna. Aby jsme si udělali nějakou tu plochu, na které se budeme zase pohybovat, ze které budeme moc skákat a budeme moc se mu vyhýbat. Tina už má teda dokonce tady s tou postavou křídla, můžeš ukázat tady zrovna. Což jsou samozřejmě strašná vychytávka v té hře a samozřejmě se dobře manipulujeme s těma bosákama. Já je bohužel nemám, takže já potřebuji tady tohle z toho. Je, tak mě chtěl úplně. Tina má nějakýho tady toho červenýho dřeva, co tady rostl, tak má takový jiný plenty, nebo jak to mám říct, ty prkna. Pavoci, ty vole, neserte. Omlouvám zase prostý slova. Je. Yeah. A teďka nevím. Já vlastně můžu celou dobu na tom slimákovi vlastně skákat, tak to je fajn, jo. Ten slimák právě, to je proč je dobrý zabít toho prvního bosáka, jo. Prostě ten slimák jako se hodí. Samozřejmě nespadne vám po každé, ale můžete si ho zabít víckrát, jako. A tady právě na to skákání, díky tomu, že se tak vysoko vyskočím, tak můžu dost jako unikat, jakoby tomu. Těm útokům toho bosáka, což je samozřejmě strašně, strašně super. A strašně vám to samozřejmě pomůže. Tak. Teda, jsem to tady poťapal, no tady to stavění teda, jsme dlouho nestavěli, no, dlouho jsme to nehráli. Já to nějak nemám pořád jako úplně teďka v ruce po té dlouhé době. A to už tam mám teda nahraný snad 400 hodin jsem se díval. Samozřejmě na půl to tam hrála třeba i Tina ještě u mě. Takže jako dost. To vlastně druhá, myslím, nejhranější u mě hra na Steamu, co jsem se díval. Ta první je teda Elite Dangerous, no. Ten má přes 400 hodin. Což jako není až tak jako moc, no. Ale není to i málo. Paká pavouk! Tady nevěstu chtěl sežrat. Tak fajn, tak dobrý. Ještě budem stavět. Ještě to musíme postavit. Já to nechci podcenit a teď nevím, jak ještě mám tady... Asi už nemám moc, asi prkin. Asi, máš nějaký ještě dřevo? Málo, Já taky, jo, počkat. To nechci počkat, já tady zboju s inventářem. Nechci ta! Tady. Tak to je asi vše přátelé, tady já. Dobrý, já mám toho snimánka, že aspoň vysoko vyskočím, asi to bude stačit takhle. Tak nic, budeme se podívat dolů, já půjdu s tebou, ty to tam pomale odbombíš a já pak uteču tady nahoru a ty samozřejmě utečeš teda taky rychle. A uvidíme, a já přesně nevím úplně čím teda na něho budu točit, protože teď tady mám takhle jako tady ten meč, jako který takhle střílí, což je, ten je asi nejsilnější co mám, ale je to hodně na blízku. Pak takový bumerang, který jako úplně není ono, ale dokáže se tam na chvilku třeba zaseknout a pak takovýhle ještě jojo. Taky nevím, kolik to má tu damage, 18, to už je taky ok. A pak teda upilovanou brokovnici, kterou mám vždycky rád v každé hře.
třeba i posledně jsem mu tam vám ukazoval v tom, co to bylo, Crossfire, což je taková čínský Counter-Strike, tak to se klidně podívejte. Jo, a já jdu teda za Tinou se podívat, kde ona je, jo. Tak, Tina je tady napravo, už má nachystaný ty srdce, tak asi začni Tino odbombit to a jdem nahoru rychle teda na toho bosáka. Jdem. Tak jde, já se zatím nechám tu brokovnici. Tak, tady. Aha, on teďka jenom mizí ještě, aha. Tady, tyjo, tady ty, tyjo, vajca z něho, to mě docela vadí, jo. Aha, ta brokovnice úplně nebude to, co chcou teda. Jo, on se jako, tak jako schovává. On bude mít asi dost životů, já to pořád nevidím úplně, kolik on má těch životů. Tak. To mi to ukazuje pořád tady ty jeho vajca, akorát ty životy. Nyní zkusíme na něho bumerang ještě. On tak ten je úplně marnej teďka. Takhle jako když on se odrazí ten bumerang, tak je dobrý, jo. Ale jako jinak nevím, no zkusím teda ještě jojo. Jo, já jsem si teda nedal po ruce lékárničky, to jsem blbej. Ty na to tady, ty na to tady. Vám omlouvám. Tak. No. Tynu jsem tom nechal, takže ta ho zabila. Takže asi znova, jestli... Tak, kolo druhý. A zase tři srdce, co nám tady ještě zbyly. Tak odbombíme, Tina už odbombila dvě. Teď odbombila třetí a jdeme znova teda. Já doufám, že mi to nepadne do těch Windowsů, já se musím mačkat míň těch kláves. Tak, každopádně on je teďka, teda jsme zjistili, teda, že je takový jakože nesmrtelný. Takže se musí střílet teda po těch vajcách jeho. No, nebo co to mám říct, no tady těch očí, tak. Právě musím pořád mačkat tu myš, ale bojím, aby mě to zase nepadlo do těch Windowsů, tak snad ne, no. Ale asi ne, tak. Nevím právě, který kláves, kterýma klávesama jsem tam skočil, jo. Tak pojď. Tak pojď. Vočák. No. To je ještě pavouk nějaký za náma. Dobrý. Oči jsou pryč, ještě tady jedna. Jenom to tady tím jojem mastí, ty vole. Takhle jo, teď je zranitelný. Tak ty ho tady nebude tak provokovat. Tady brokovnicou na sicilsko styl ubiju. Ani jsem se nedíval, necháš mě tam vybrat, co tam je? Po něm. Se podívám, co tam teda zůstalo. Já si můžu pak podívat do inventáře teda, co zůstalo to poprvé, ale takže tady musím vybít ty pavouky. Tak. Jo, zlata je tady dost. Nějakých pět zlaťáků. A co teda něco zajímavého? Tak ty nedostala tady ten pršící mrak na mě volá, je, ten je dobrý. Ten se takhle vyvolá vlastně. Sice je na místě, ale takhle vlastně prší a ubližuje těm nepřátelům. Mohli bychom tady nějakýho pavouka nalákat, tak se tady stoupnu, on tady semka doleze třeba. Co jsem dostal já? Nějakou pušku, jo. Je, tak mi to asi půjč, já to tady ukážu, co jste dostalo, protože já jsem asi dostal dvě pěkný kulový po tom druhým. Nevidím tady totiž vůbec nic. Ano. Pavouci už jsou tady. Na ním nevadil tolik mrak. Tak. Dívám, jo, tu už mě hodila tu pušku, že asi? Anardon. Tady potravní teda. A se podívat na tu pušku. Puška je na normální kulky. Můžeme podívat, kolik bere damage teda. Bere 15. Brokovnice je taky 15. Tak. Jo, tady ta hůl, to se můžeme ukázat teda. To tady někde zkusím teda na toho. A tady je zombie dole zrovna. Jděte. Ne, to nechci. Teď tu hůl vyvolám. Takhle udělám mrak. Jo, takhle to vlastně na něho prší, vlastně ubližuje mu to. Tady určitě jsou pak i jiný hůlky se silnějšíma mrakama a takový, já vím, že s tou mou vymazlenou postavou pak jako co mám rozehraný, tak tam mám jako nějaký dvojitý mrak jako docela silný. Ale jako pěkně to vypadá, je to fajn, jo. Takhle když se to vyvolá třeba fakt na tom místě s tím bosem, třeba teďka, kdybychom ten mozek zabili, tady jsem to vyvolal někde jakoby nahoře, tak to na něj bude pršet a bude mu to jako ubírat, jo, samozřejmě, takže je to jako dost fajn. Tak, akorát tady ještě vidím, co si mám od Tiny. To je co? Jo, to je takový nějaký oštěp, počkej, můžeme vyzkoušet. Nevím, kolik to má zase damage, se pak podíváme. Já se s tím nemůžu trefit. Dobrý, ty jsem to zabil, čím se to rozsedl. 14 damage, no, tak to je všechno kolem 15 damage, no. To prostě takový ty první bosáci opravdu, jako co si tady zase ukazujem dneska, jo, takže prostě to má všechno takovou tu, jako normální damage, no. Ty na kolik ty máš to jojo jenom, tu damage, třeba. Mrkni mi. 49, no, tak jenom abyste věděli, jo. Takže tak.
Každopádně tady ještě, tady jsou myslím nějaký ty oltáře, je to tak, ne? Na kterých se dá taky něco kraftit. Tady teď jsou u něho právě. Musím slézt toho. Myslím, že se tam dá něco kraftit speciálního, ale nejsem si jistý, no. Tak, no to každopádně, tohle by byl jako ten boss. Tak tady asi už asi není moc co ukazovat, takže mě spíš povykládejte, vás budete mít aspoň konečně krátký video, jak někteří jste chtěli. Můžete na nás potom povykládat pak někde v komentářích, teda, co byste ještě chtěli teda dál. My budeme asi spíš pokračovat, jak bude teda čas, jako v těch bosácích, tak napište spíš, jestli jako chcete pro, jako abyste viděli, jak ten který boss jako vypadá, jak se vyvolává, jak se zabít, jako. A pak bychom třeba jako fakt natočili něco už s těma postavama v tom světě nějakým jako rozlehlým, co už tam máme fakt prostě spoustu věcí a už jsme tam někde jako ke konci jako té hry. Dokonce vlastně jsme se ani nikdy v Terrarii ani nedostali úplně, vždycky nějaký ten předposlední boss nám vždycky chyběly. Takže tak s váma bychom to třeba mohli dohrát. A jak říkám, ty hry, co jsem vám teda nasliboval, tak samozřejmě nezapomněl jsem na vás, ani na Batmana, ani na nějaký ten, nějakou tu armu, ani na ten Mountain Blade a všechno, jo, samozřejmě všechno bude. Tak vy se hlavně každopádně asi teda mějte pěkně a někdy příště u Terrarie, s Tinou samozřejmě, tak se zase shledáme. Tak teda zdar, někdy příště.